Právě se nacházíme v sektoru Primestka na stanovišti číslo 7 u týmu Rybochňapy. Je to legendární Ahoj. Tým, přijel jsem až za Jilová, zdar chlapy. Ahoj. Tak máte krajní místo, je to výhoda nebo nevýhoda? Tak vždycky je krajní místo výhoda, trošku tady máme, že nás nemůžou zavřít jiný tým, ale máme tady nafoukané stromy, jsou tady různé vásky, je tady spousta hrán, ostré kameny, trošičku je to problém zdolat rybu, když už ji uděláme, takže bojujeme s tím trošku, ale něco už jsme. Už jsme ji hodně ztratili, ale snažíme se a myslím si, že ještě něco z té vody vytáhneme. Je to složitá voda, velká voda, máte nějaký speciální montáže pro tuto výpravu? No, speciální montáže máme, dáváme samozřejmě odpadavačky, protože vždycky, když je tam nějaké olovo nebo něco, tak je větší pravděpodobnost, že se to někde zachytí. Určitě jsme zvolili hrubší šňůrky tady, 100% takové nepoužíváme normálně, máme 35 librovky, což není u nás standard, ale osvědčilo se nám to, když už, tak aspoň to vytáhneme nějak, vyrovnaný háček a podobně, ale aspoň to nestrácíme úplně celé. Chytáte na šňůry nebo na vlasce? Chytáme na obojí, máme tam i silony na dvou prutech, máme na dvou prutech i šňůry, ale díky tomu větru a těm vlnám musíme dávat hodně těžké závaží. Takže... Kolik dáváte závaží? No, teď už jsme se dostali přes půl kila. Přes půl kila opravdu to táhne a to celkem hodně teda. Hodně na nás tlačí, fouká vítr, takže je to, vozíme to někde tam na 500 metrů. Takže... Našli jste tam něco zajímavého, koryto nebo chytáte na rovnou místě? Našli jsme jak stromy potopené. Taky koryto. Třeba kdybychom ještě pruty navíc. Ještě. My jsme zkoušeli všechny místa. Našli jsme to až moc zajímavého. Je to nevýhoda, kdyby tam bylo jedno zajímavější místo, bylo to jednodušší. Koukám, že nepoužíváte stany, má to nějaký význam? Tak hlavní důvod je, aby jsme měli ty pruty co nejdál od sebe. Aby jsme mezi nimi mohli, protože chodíme podebírat do vody, musíme jít, máme tady plitko, takže jsme 50 metrů na vodě a máme pod kolena, takže to je hlavní výhoda, aby se tam dalo zajít. Dobrý chlap, tak já vám budu držet palce, ať vám to jde aspoň tak dobře jako na Hilovi vždycky. To bychom byli rádi. Dár, mějte se.